Co člověk, tak nějak se rozmýšlí před tou penaltou. Kouká na golmana, tak už dám pokoj. Tak se vezmu do si. Buď se rozhodnu předem, když kopnu, jestli kopnu doleva nebo doprava. Druhá možnost je, že čekám, jak to nepohybuje brankáře a pak se rozhodnu. Čili ještě zatím nevím, co udělám. Takže teď, když půjdete z vápna, tak máte spoustu času si to rozmyslet. Antonín Panenka! Parádní práce! Pane Karel Dobiláš, děkujeme! My taky děkujeme.